Shopaholic Adel nabourala, teď mám, vole, umřelý na křeček, letních ne, pneumatikách oček. Nabourala, ne? Jo, jo, no to... A řekla, že má ohrožování, vole, v ne, tom... Ne, ona tam řekla, že jí zakázali přezout ty letní pneumatiky bez svolení, nebo tak něco. Jo, že to má... Od nějakého toho, na splátky, no, od nějakého toho... No, tak v tom toho... případě nesmíš, vole, jezdit s tím autem. Nemůžeš, když nasněží, přesně tak, ano. Kundo. Bullshit, no.